Tripod Mivardy Premium je kvalitní celkový tripod za velmi dobré peníze se spoustou výhod. Mezi jeho hlavní přednosti patří celkový střed, rozšířená délka předního ramene, zesílené profily, díky kterým je tripod velmi stabilní. Jeho velkou výhodou oproti všem obdobným zelným tripodům na trhu je jeho přepracovaná konstrukce. Na tripodu Premium jsme rozšířili vzdálenost mezi přední a zadní hrazdou, tak aby se na tripod vešly pruty o délce 390 s účkem před hlásič. Díky zvýšeným profilům na přední i zadní hrazdě je možné bez problémů na tento tripod uložit až 3 kaprové pruty s 3 velkými navijáky, tak aby se vám navijáky nedotýkaly z prostřední hrazdy. Tento tripod se standardně dodává ve zvýhodněném setu se 2 hlásiči Mivardy Easy a 2 Swing Army Mivardy Easy. Hlásiče Mivardy Easy jsou vybaveny standardními funkcemi, jako je stlumování a zvyšování hlasitosti a změna tónu. Jsou odolné vůči vlhkosti, takže není problém je používat i za občasného deště. Nohy tripodu se utahují po otočením pomocí takzvaného bajonetového systému. Tripod Mivardy Premium je také vybaven háčkem pro zavěšení zátěže, to proto, aby se nám tripod v silném větru nepřevrhl. Zadní hrazda tripodu je o něco užší oproti přední, to aby pruty šly takzvaně do V-čka. Naklápění tripodu je velmi jednoduché, provádí se pomocí 2 proti sobě utahujícím se kovovým maticím. Nastavení vzdálenosti mezi přední i zadní hrazdou se provádí pomocí 2 plastových zámků. Tripod je dodáván v praktickém polstrovaném obalu.